je tu 8 koců po 40 kusech. Jo. A vlastně, když se nám otelí nahoře jalovice nebo kráva, tak za ty dvě hodinky přeženeme dolů, podojí se a jde do tuhle toho koce. Tuhle to je kotec takzvaný rozdoj, jo, kde vlastně jsou kravky a jalovice po otelení ty 3-4 týdny. Po těch 3-4 týdnech, jestliže je v pořádku, tak už se dává do dalších koců. Ty koce jinak máme rozdělený na vysokoprodukční a nízkoprodukční. Je to kvůli změně krmení, aby tam dostávali různý krmení.